Tento drobeček váží 575 tun. Přistávací rychlost je přibližně 250 km hodině, maximální dolet 15 000 km. Letová rychlost 850 km. Potom přiletává z Dubaje po letu dlouhém 6 hodin a 40 minut v kapacitě 535 cestujících ve třech třídách. Se dotkl hlavním podvozkem čtyřkolovým a přídělným a probíhá samotné brzdění.